Císařský sál Muzea města Ústí nad Labem se opět změnil v koncertní síň, ve které tentokrát dostali příležitost absolventi oboru sbormistrovství na Pedagogické fakultě Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Naše katedra má dlouholetou tradici ve sbormistrovství a máme vynikající kolegy, kteří je učí na sbormistrovství a to všechno se odráží v kvalitě vystudovaných sbormistrů u nás. My se muzeem spolupracujeme už delší dobu a vím, že i pedagogická fakulta s nima má navázánou nějakou spolupráci a my jsme maximálně spokojeni vždy s organizací a se zajištěním veškerého komfortu, který k tomu patří. V roli dirigentů několika sborů se představila Ludmila Novotná, Pavel Zmátlo a Marie Kyselová. Poslední ze jmenovaných si studium sbormistrovství na Ústecké univerzitě pochvaluje a obor by prý rozhodně nezměnila, přestože pracovně se mu zatím nevěnuje naplno. Superlativy na uplynulé studium nešetří ani Pavel Zmátlo, který zároveň upozorňuje, že dirigent má na každém koncertě svou nezastupitelnou roli. Tak katedra je pro mě vlastně místem, kam se můžu neustále vracet. Je to opravdu místo, kde jsou pedagogové a vlastně pro nás i mentoři, kteří k nám zaujímají vlastně dost přátelský postoj a moc s nima, skvěle se s nima vychází a předávají nám opravdu cenné zkušenosti. Je pravda, že člověk opravdu si kolikrát říká, dost často se setká s tím názorem, že i nějaké hudební uskupení, před ním stojí dirigent a lidi si říkají, co tam vlastně děláš, že tam jenom máchá rukama. Je pravda, že dirigent vlastně není to jenom držení nějakého metra, nějakého tempa, ale předává i nějaký mimo hudební podtext, je to všechno o výrazu tváře, spoustu věcí, které hrajou v tom vystoupení roli a ovlivňují jeho výsledek. Čerstvá sbormistrině Ludmila Novotná také nedá na katedru hudební výchovy Ústecké univerzity dopustit. Tak vzpomínat na fakultu budu určitě v dobrém, protože mě to přineslo hodně v oblasti sborového zpívání. Mohla jsem navštěvovat spoustu sborů, jak smíšených, tak i ženský sbor samotný. I když teď se věnuji dětskému sboru, tak mě to opravdu obohatilo po všech stránkách. Určitě už mám vlastní sboroček, který se tady dnes představil a chtěla bych ho vést čím dál na vyšší a vyšší úroveň, aby jsme se dostali i na pěvecké soutěže a případně i na nějaké přední příčky. Jsem velmi ráda, že jsme mohli být v Císařském sále muzeum. Mám to tady velmi ráda, několik koncertů tady už fakulta měla a opravdu je to příjemné prostředí, přátelské. Dneska se mi líbilo, že tady byly od každého sboru druhu různé ukázky, jak dětský, tak smíšený i vlastně kvintet, takže jsme mohli vidět různé věci a to se mi líbilo na dnešním večeru. Celkově se absolventský koncert oboru sbormistrovství vydařil, i když odborníci v něm prý pár chybiček přece jen objevili. Tak člověk na to musí samozřejmě nahlížet, že nikdy nemůže být úplně spokojen, protože kdybychom byli spokojeni, tak bychom se nezlepšovali. Takže samozřejmě ustát nic a až přijde na to rozebírat dnešní koncert, tak samozřejmě řekneme studentům i ty stránky, které mohou zlepšovat, takže bychom byli asi špatní kartoři, kdybychom neměli nějaký výtek, ale principiálně jsme moc rádi, že se ten koncert vlastně zorganizovali a jak zde již na koncertě bylo řečeno, sbormistrovství není jenom o tom přijít a zadirigovat, ale také tu akci vytvořit. A tu dnešní akci právě naši studenti vytvořili si sami a oni museli a tak to tak má být.